Tak lidi, já vás tady vítám. Dneska je to informačka o tom, že vlastně bude na Facebooku stream, ne Twitch, ale s tady tou paní, ještě jsem to nehrál, tak měl jsem to bohužel líp na to napsaný, vlastně vyslovil jsem to. Takže jestli chcete, přijďte na fanpage, máte to v popisku a to je všechno. A zdůřím.